Čauko žaludí, tady Spider Cyrex 2026. To je debilní název. Ne, ještě jednou. Čauko žaludí, tady Spermax. Spermax? No. Ahoj žaludí, tady Spider Cyrex a vítám vás u videa pro všechny fanoušky arachnoidního, přátelského superhrdiny. Dneska mám na mysli až skoro zapomenutého Spidermana Shattered Dimensions, neboli roztřeštěné dimenze. Co? Snad jste si nemysleli, že multivesmír a ostatní dimenze jsou jenom v MCU? Ne, žádný MCU. Spider-Man je takovej trošičku průkopník multivesmíru a paralelních dimenzí, protože za mých mladých let, za dob ještě Fox Kids, ano, až tak jsem starý, bylo naprosto neuvěřitelný pro moji malou dětskou mysl vidět několik Spider-Manů najednou v jedné místnosti. Kam se na to hrabe Across the Spider-Verse, nebo Multiverse, Spider-Verse. A úplně stejně jako v tom animáku, tak přesně i tady se objeví pár Spider-Manů, který jsou známí, některý, který byli tou dobou míň známí a řekl bych, že i jeden, který byl tou dobou naprosto neznámý, aspoň pro většinu. A na tuhletu hru mám sakra dobrý vzpomínky. Ale je dobrý dodat, že jsem jí hrál jenom na PC. Dneska ji hrajeme na PS3, takže na to bacha. A my, milí žaludí, si pěkně projdeme každý level, něco málo si řekneme tak nějak tu omáčku kolem a zjistíme, jestli nostalgie je taková svině a dala mi ty růžový brýle, anebo jestli ta hra je pořád tak dobrá, jak si pamatuju. A taky, jak dobrý jsou tam kostýmy a jak dobře vybrali padouchy. A jestli se opravdu budeme cítit jako Batman. No, to třetí vám definitivně vyvrátit nemůžu. Ale k tomu se dostaneme. Jdeme hrát. Takže o co tady dneska jde? To nám řekne legendární Stan Lee. Jo, sorry, každej asi nešprechtí auf English. Klasická Spidermanovská vykrádačka muzea padouchem Mystériem. Ten s tím akvárkem na hlavě, ne wrestlingová legenda. Má zámrsk na antický tablet z nějakého důvodu a náš pavouk ho samozřejmě zastaví tím nejlepším způsobem. Stejným způsobem jsem ukončoval hádky s mojí ex. Rána pěstí. A jako naschvál tablet měl magickou moc, jako každý druhý krom iPadu, a roztřištil se mezi 4 různé dimenze. A shodou okolností všechny mají Spidermana, jak příhodné. Od Madame Pavučiny, ano, přesně ta stejná postava jako ze stejnojmenného příšerného filmu, dostáváme za úkol pozbírat všechny fragmenty tabletu, jinak padouši dimenzí budou mít až moc velkou moc. Hezký detail jsou komiksové kresby Spideyho v pozadí. Is that a cartoon pig? Spiderwebs. OK, madam, jde se hledat shooter? Tutoriál za Amazing Spidermana, tedy za originála, nás naučí takový ty klasický spidermanovský věci, jako skákání, lezení později a bonusovou schopnost vidění skrytých věcí, stejně jako třeba v Batman Arkham Asylum, ten detektivní mod. A k tomu, no, budeme přirovnávat ještě dostkrát. V Turánu se mění dimenze na ultimátní vesmír a hrajeme za černýho Spidermana. Jakože oblek, jo? Jakože Venoma, nemám na mysli Miloše Morálku. Tady se naučíme houpání na pavučině a bohužel první kámen úrazu. Není to vůbec dobrý. Houpání bych přirovnal ke Spidermanovi v Avengers hře. Těžkopádný, nemotorný, prostě přesnej opak toho, jak to má být. Na druhou stranu si ho tolik naštěstí neužijeme, páč, no, o tom za chvíli. Možná moje kritika bude dost ovlivněna Spidermanem od Insomniaku, ale sakra práce. Touhle dobou jsme měli za sebou Spidermana 2 a tam houpání bylo skvělý. No, je rok 2099 a hrajeme za dnes velmi populárního Miguela O'Haru, alias Spider-Man 2099 s velmi luxusním oblekem. Zajímavost o něm, jako jeden z mála pavouků to není verze Petera Parkera. Musím se přiznat, že dubbing postavy mi faktiž nebyl příjemný. Opět může to být filmem Across the Spider-Verse, takže předem sorry. Tady se naučíme bojovat. Nějaký základní komba, jak se uhýbat prostě stejně jako v Batmanovi. Přirovnání fakt nebudou končit. Komba zas tak hrotit nemusíme, každý Spidey je má stejný, jen mají jinou choreografii. Z roku 2099 se vracíme do roku...
1930? Asi. A hrajeme za tou dobou skoro neznámého Spider-Noir. Tady se naučíme stealth, neboli jak být jako ninja. A věřili byste mi, že je to skoro úplně stejný jako opět v sérii Arkham, jenže mnohem horší. Takže samozřejmě lovíme padouchy ze stínů, z vysokých míst a tak dále, jenže sejmout je můžeme jen pod určitým úhlem, takže nečekejte, že je sejmeme zepředu, v určité vzdálenosti, takže nečekejte, že budeme kempit non-stop na střeše a nikdy nevíme, jestli nás přitom nikdo neuvidí, pač nemáme žádný ukazatel, nebo třeba by nás mohl upozornit ten pavoučí instinkt, ale ne. Aby toho nebylo málo, tak Noir nemá žádnou šanci k odvetě, když ho někdo spatří. A to má být Spider-Man jeden z nejsilnějších hrdinů vesmíru. Jakmile je odhalen, musí se přesunout někam do stínu. Zase jako v Arkhamu. Ach jo. OK, tak jdem na to. Když jsem byl mladší, tak jsem si myslel, že Noir sekce je to nejlepší, co hra může nabídnout. Vůbec. A po 16 letech, ano, už je to 16 let, co hra vyšla, jsem zjistil, jaký moc jsem byl idiot. Protože nostalgie je jak něco jako bývalá přítelkyně. Nechte mě to vysvětlit. De facto pamatujete si jenom ty hezký chvíle a úplně zapomenete na to, že vám nechala škrtátko na trinkách. Po posledním kusu tabletu nám trénink končí. Mysterio si prožije svůj Starway to Heaven a my si můžeme vybrat level. Jop, je to tak. Žádnej otevřený svět, jedeme na epizody. To je tak sakra velká škoda, pač svištět New Yorkem v začátku 19. století, nebo Nueva Yorkem 2099 by mohlo být epický. Přinejmenším epický. Ale na obranu hry ta generace konzolí tou dobou, co byla, by asi těžko rozdechala 4 rozdílný velký otevřený města. V podstatě to by se mohlo potom jmenovat Spider-Man upeču vám konzoli. Takhle má hra aspoň šanci si pěkně pohrát s tematikou každé epizody. Kapitoly, to je jedno. A spoiler. A úplně asi nejsmutnější na tom je, že pokračování téhleté hry Edge of Time taky nemá otevřený svět. Je to v podstatě to stejný, jenom ještě víc osekaný, ale když tak o tom pokračování si řekneme něco málo později. Tak jo, první epizodo. Proti komu jdeme? No to je vtipný, že první padouch je lovec Kraven. Ten snad jako první zabil Spidermana v komiksu, ne? No ne, jen ho uspal, pohřbil zaživa a pak si vymaloval pokoj à la Kurt Cobain. OK, takže džungle a runy nějaké civilizace a Spider-Man je v kostýmu jak pěst na oko. První, co vezmeme, je stříbrný pavoučí emblém a to je esence, za kterou si budeme kupovat vylepšení jako život, nový komba a to nejdůležitější, nový kostýmy. Bez toho by doslova žádná Spider-Manovská hra neměla existovat a to mi klidně dejte na hrobový kámen. Při první konfrontaci s Kravenem mě Spideyho hlas přišel dost povědomý. That wouldn't be very sporting of you, would it? No ale by taky ne, dabuje ho Neil Patrick Harris. To je ten, jak jsem poznal vaší matku, jak tam balí každou druhou, nebo z ultra luxusního filmu Hvězdná pěchota. Hned na to se odemkne výzva kapitoly. Ty můžou být jak příběhové, jako tady, nebo i například bojové, jako porazit nepřátele určitým způsobem. To bude největší přísun esence pro vylepšení a mám určitý problém s touhletou mechanikou. A to je, jak sporadicky ji dostáváme. Po chvilce se dostaneme konečně do první bitvy a další problémy. Sice máme takzvaně defenzivní postoj, kde Spidey automaticky uhýbá úderům. Problém je v tom, že když jste v kombu, tak se na něj nedá přepnout. Kombo buď dokončíte, nebo dostanete do kebule. Jo, sakra! Jako správný gamer, když už něco započtu, tak to taky dokončím! Už 2 týdny jedu No Poop Challenge. A jeden by se z toho posral, ale já ne! Herní reputaci dostanu zpátky, i kdybych se z toho měl posrat. Což neudělám. Pořád mi nejde přes prsty, proč je první level v džungli. Není snad Spider-Manův ráno v New Yorku? Aby té kritiky nebylo málo, tak Shattered Dimensions je jedna z těch her, kde dokud neporazíte všechny nepřátelé, tak vás hra prostě nepustí dál. To je taková škoda, že
neumíme třeba líst po zdech, anebo pohoupat se vzduchem a vyhnout se všemu. Tak počkat. Jak se tam ti snajpři dostali a jak se dostanou dolů? Jako, OK, díky Spidey, ale kdybys tu nebyl, tak by, co by dělali potom? Dožijou tam zbytek svých dnů do šedých vlásků? Klasicky, jak to bývá u typů těchto her, s postupem levelu přibývají další a jiné jednotky. Těžkooděnci, týpky s puškama, hbitý jednotky a tak dále. A jako třeba v God of War, hlavně v Řecku, tam mixáž protivníků byla skvělá. Mixovali jsme komba, vybírali jsme si, koho porazit prvního, koho zabít tím ultra brutálním killem pro extra životy a tak, ale tady... proč by? Všechno umlátíme jedním, dvěma kombama a neřešíme nic, pač to nemá smysl. Jako jde poznat, že se studio Beenox snažilo trochu kopírovat styly různých her a občas to byla i zábava, ale kombat za tohohle Spideyho není nic extra. Hele, studiu Beenox to za zlý nemám. Prostě zkusili něco novýho a nevyšlo to. A i kdyby jsem jim to tou dobou měl za zlý, tak touhletou dobou by to bylo už naprosto v pořádku, protože naštěstí pro mě, pro nás, no to je jedno, studio Beenox udělalo perfektní remake, remaster Crash Team Racing a to je podle mě perfektní hra. Nečekaný segment, kde nás Kraven střílí snajperkou a my to vidíme z jeho pohledu. To je šušný, přesně tohle hra potřebuje. Zajímavý sekce, co odliší hru od ostatních. Sice je ovládání Spidermana díky kameře k hovnu, ale jinak dobrý. Střely musíme navést tak, aby nám udělali most. Použijeme nebezpečí ke svému prospěchu, to je dobrá volba. Nebo jako určitě lepší, než použít nebezpečí ke svému neprospěchu, jako třeba si nechat prostřelit hlavu. Pak se utkáme s nejtěžší jednotkou hry, která i na normální obtížnost je k smíchu a po ní začne první boss fight. Kraven je zkouška toho, co jsme se skrz hru naučili. Úhyby, výkryty, manévry, přesouvání pavučinou a podobně. V půlce souboje se kamera přesune do první osoby a mlatíme Kravena pěkně na blízko. Asi bylo studio na tuhle mechaniku strašně pyšný, páč je skoro v každém levelu a jako není to špatný. Teď. Ale když mlátíte dalšího padoucha už po pátý, tak strašně rychle se to omrzí. No ale dobře, další list obrátíme. Hustý je, že se s každým údem Kravenovi objevují modřiny. Ale jestli si vzpomínám dobře, tak je to jediný padouch, co to takhle má. A jestli máte arachnofobii, tak sběratelský předměty bude pro vás palivo pro noční můry. Velký, zlatý, pavouci. Není co dodat. Až tady si Kraven uvědomil, že může použít ten kus tabletu, co chceme. Jakže v komiksech přemohl Spidermana Trottle. Hele, popravdě nic se nemění do té doby, než se s ním utkáme a i tak to bude skoro stejný. Jen zapneme pár spínačů a jde se na věc. Kraven je o trochu rychlejší a má pár extra útoků, ale taktika je v podstatě stejná. Uhýbáme, sem tam ho sejmeme z piedestalu a mlátíme, dokud nemá nulový život. Což není taková pravda, pač opět, Shattered Dimensions je jedna z těch her, kde nulový životy nic neznamenají. Musíme nakonec udělat to, co po nás hra chce, takže útok přitažením. Odkud mu sakra vylezl ten shooter? Jako, slyšel jsem o fakírovi, co hltal vodu prdelí, ale no necháme to bejt. A to by byl, prosím vás, první level a až na Noara jsou ostatní Spidermani až na pár deviací, no stejný. Přesně tady při hraní hry jsem si říkal, jestli ta hra vůbec stojí za to udělat ani video. Když jsem potom psal scénář, neboli to, co teďka tady říkám, taky jsem si říkal, sakra, budeme ztrácet čas touhletou hrou. I teďka, když natáčím ty záběry, co pravděpodobně za chvíli, no vlastně teďka vidíte, si říkám, jestli to je dobrý nápad, no. A přesto jsme tady. Ale nebudeme házet placentu do mixéru, přece jenom Amazing Spider-Man je ten jediný Spider-Man, který, no, až skoro nemám slov, nemá nic, co by vyloženě stálo za zmínku. Jde se do Noir dimenze, kde se utkáme s... Stará dobrá sledovačka, kde procházíme lokacema a pro postup musíme vyčistit komplet všechny padouchy. Musím uznat, že animace zakončováků jsou dobrý, hlavně ta, kde padouch končí zabalený v kokonu, kde mu nevyhnutelně za pár minut dojde kyslík, nebo se možná vylíhne a... Dospěl jsem!
Konečně je se mě krásný motýl! Jenže tady se ukáže další neduch Noirovy dimenze. Není poznat, jak moc daleko ostatní postavy vidějí. Tady to je pár desítek metrů a jsme odhalení. Jindy stojíme před padouchem tak, že je v dostřikové vzdálenosti a nereaguje. Na to, jak se Noirovy sekce podobají arkhamským hrám, si mohli aspoň vypůjčit to, jestli někdo bude reagovat na náš zakončovák. Přece jen Arkham vyšel rok před Spidem. Učím, protože po odhalení není moc času na zdrhnutí. Takže jsem to zkusil jiným způsobem, a la Insomniac Spider-Man, a chtěl jsem to vzít přes strop. A hádejte, jak to dopadlo. Vyjebaná kamera se odhalila jako největší nepřítel. A nejen tady, ale i u dalších Spider-Manů. Všimli jste si, že pokud ovládání kamery není alespoň přijatelný, prosím přijatelný, tak to dokáže zkazit vlastně v podstatě celou hru. Cože? Vy se nebavíte? Já vím, kdo za to může. Hey, you. You're finally awake. Problémy nekončí. Třeba tady mi hra nabízí se přitáhnout na zvýšenou traverzu, ale co mi neřekne je, že evidentně poletím přes světlo a zase je Noir odhalen. Ve výsledku, když to přežijete, tak se nic neděje. Za pár vteřin všichni zapomenou, že tam Spidey vůbec byl. Ale sakra, když je hlavní tahoun Noira stealth, tak chci projít celou epizodu na tajňáka a ne, že každý segment budu odhalený jak tenkrát, když se mě v talentu Jero zeptal, jestli jsem se náhodou neposral. Hele, žaludí, mohl bych si stěžovat v podstatě na všechno, co nefunguje v Noirových epizodách, což je, no, v podstatě většina věcí, ale hejbneme prdelí a jde se na boss fight. Hammerhead má Gatling gun připravený jen pro nás, to je milé, a jakmile nás zmerčí ve světle, jde do tuhýho. Takže se jde do stínu a stačí se přikrást ze zadu a... What was that noise? Avoid the spotlights. No nic, zase žádný světlo nevidím, ale když to hra říká, tak asi to je pravda. Ne, samozřejmě já blbec jsem nebyl dost daleko a pod správným úhlem, co jsem si to sakra myslel. No, takhle opakujeme, jen s rozdílem, že po každé nakládačce přibude víc světla. Jsem to jen já, nebo tam je podoba s Frankensteinem? Cydexy, ty myslíš Frankensteinovo monstrum, a ne doktora Frankensteina, ty hovado. Ticho, já vím. Poslední sekce, co si ukážeme, je tahle otevřenější, kde už máme trochu prostoru manévrovat a postarat se o gaunery. Aha, no, nebo ne, pač mají zorný pole větší než normální člověk. Já naprostý idiot jsem si naivně myslel, že jde o klasický goonery a ne o supervojáky Hydry. No, už jen osvobodíme pár civilistů a... začíná souboj? To je docela klacek pod nohy, ne? Celou dobu hrajeme jak ninja, no nebo... aspoň se o to snažíme, aby pak začal nečekaný gangbang. Dokud nejsem ta hlavní hvězda skupinové akci já, tak se milé rád přidám, ale bohužel tady jsme a naštěstí mlácení je stejný jako u ostatních Spider-Manů, jen mi připadá, že Noir je znatelně slabší, ale je to jen pocit. Jako bodnutí nože, anatomický Spider-Man by měl střílet z pavučinu z prdele a vy se ptáte, cože? Nemůžete mi říct, že se pletu. Odkud jde pavoukům pavučina, Bez tak s mým štěstím by první anální Spider-Man vyšel na mě. Tak jdem na to. OK, takže finále kapitoly. Hammerhead si někam opět strčel fragment a Tommy Gunny mu srostly s rukama, což ve výsledku je Miles Dio design, me likey. Musíme hrát do našich silných karet, což je stealth. Takže sud do hlavy Hammerheada vyprovokuje raketový útok, ten nasměrujeme do mašinérie, ta vypustí buď páru nebo novičok, když nám to ubližuje, dostaneme se nad něj a dostane na prdel. To párkrát zopakujeme, což je dosti úsměvné, že to tupýmu kladivu nedojde, co děláme, pak se jen vyhneme hlavovému útoku, Hammerheadův ikonický útok a mlátíme. Absolutně nezáleží, jaký útok provedeme, jde jen a jen o počet údery, takže žádný sraní. Tady jsme hotoví. A zase musím to zopakovat, když jsem byl mladší, myslel jsem si, že Noirovy sekce je to nejlepší, co může hra nabídnout. O 16 let později jsem zjistil, že Noir není Batman z Arkhamu. Nebo jako, jestli jo, tak je to Batman, který mu sebrali detektivní mod a dali mu astma. Asi taky není od věci si dodat, že na konci každé kapitoly dostaneme skóre ve formě medailí za namixovaný komba, sebraný emblémy a splněný čas. Podle hodnoty celkové medaile dostaneme další esenci. A samozřejmě jsou potřeba na trofeje lomeno achievementy.
jenže tam potřebujeme platinový medaile a ty se dají získat jenom na nejtěžší obtížnost hry. A můžu vám říct, že po získání platinové trofeje se nikdy nebudu vracet ke Spider-Man Shattered Dimensions. Nikdy! Jsme v roce 2099 v New Yorku a do bitvy přichází Hobgoblin. Rovnou začínáme kapitolu tahonem téhle verze, což jsou volný pády střemhlav dolů. Musíme se vyhýbat goblinovým bombám, provozu jak z 5. elementu a dalším neblhostem. Do toho ještě musíme zrychlit pád, aby goblin dostal po tlamě a nastává dynamika, kdy zrychlit a blížit se a kdy zase zpomalit a vyhýbat se. Dobrý začátek podle mě a na tohle pořád dost fanoušků vzpomíná jako na oblíbený segmenty, včetně mě. Až do doby, kdy ne, no spoiler. Po pádu nastává honička, no možná, špatně zvolené slovo, lovení goblina napříč kapitolou, kdy občas mu dáme do těla formou bomb a zdrhne. Pak se vypořádáme s Public Eye, což je budoucí soukromá policie společnosti Alchemax, neboli velká zlá korporace, a opakujeme. Co se mi líbí, je určitě design level. Už odmala jsem si takhle nějak představoval budoucnost. Jenže popravdě se dočkáme spíš budoucnosti jako v Mad Maxovi nebo Metro 2033. Zabírám si ohnivou kytaru nebo ohnivou balalajku, sorry žaludí, já nepíšu pravidla. Kdo dřív přijde, ten dřív mele. A kdo se gebí nakonec, ten se zjebe nejlíp. O čem to do prdele sakra mluvím? To, že je level pěkný na oko, ale není vždycky plus. Páč, když si vezmete neonově oblečený postavy a všechno to kolem, dá se v tom hodně rychle ztratit, hotový vizuální průjem. Naštěstí s tím trochu pomůže speciální schopnost 99 a to je akcelerační vize. To zní hustě. Je to zpomalení času. Matrix to udělal legendárním a za 100 let se to pořád používá. Zajímavé. A taky dost ohraný. Jen mi prosím vás neříkejte, že poslední Spider-Man má tu další herní klasiku jako silnější mod nebo tak něco. Co víc dodat? Možná to, že v komiksech 2099 Hobgoblin není. Byl vytvořený speciálně pro hru. Což je docela zajímavá volba. Podle mě je Green Goblin mnohem populárnější a ikoničtější než tenhle, ale i na toho přijde čas. Jak probíhá boss fight? Možná až moc jednoduše a jakože tím špatným způsobem. Goblin vyvolá svoje klony, které mimochodem porazíme jedním úderem. Poté zase začne házet bomby, což dělal celou kapitolu. Týmu vrátíme, zase jako předtím. Nastaví kopačky do ksichtu, hlava nehlava a opakujeme. Jo, pravda, ještě se musíme vyhnout kobercovým náletům, jenže zpomalení času z toho dělá, nic. Level končíme dalším volným pádem pěkně na blízko tomuto krásnému tvorovi. Další na řadě je ultimátní Spider-Man. A jestli chcete hru, která podle mě vystihuje dobře ultimátního Spideyho, tak naprosto doporučuji Ultimate Spider-Man na PS2. Jenom, teď si tak říkám, jestli i u téhleté hry nemám růžový brýle. Pokračujeme. Nejmladší verze Spider-Mana versus... Dost úsměvný je, že podle internetu je podoba založena na doktoru Manhattanovi z Watchmenů. To si nejsem jistý, už jen proto, že nemá elektrovisící klobásu mezi nohama, ale můžeme si odškrtnout jednoho padoucha z bingo karty. Takže čím je krom krutej chůze výjimečný černý Spider-Man? Má sílu symbionta, bez toho aniž by ztratil kontrolu a tím to končí. Vlastně je tenhle Spidey po originálu ten druhý nejdutnější, bohužel. Kdyby tady byla mechanika, že by se po určitým poškození nebo velké agresi objevil Venom a my s ním museli mít krátký boss fight nebo, a nemůžu uvěřit, že to říkám, quick time event, tak by to bylo trošičku víc kořeněný než jen to, že jsme černý. Nemyslím Miloše Morálku. Ten se v ultimátním vesmíru, v komiksovém ultimátním vesmíru, objevil až rok po vydání hry. Že by mělo studio předzvěst? Dost pochybuju. Až tady mi došlo, že sběratelský emblémy se mění podle Spideyho. To je pěkný detail. Pak zachráníme v časové sekci civilisty a jakože... What the fuck? Nemůžete odejít, kudy jste přišli, vy trotlové? A další boss fight.
Přesně jako v předchozích kapitolách i ultimátní vesmír má vzorec. Půlka levelu boss fight proti normálnímu padouchovi a finále proti padouchovi, co do sebe nějako narval čas tabletu. Něco, co by stálo za zmínění? Ne. No, dobře. Vlastně možná to, že ultimátní vesmír se odlišuje počtem nepřátel od ostatních. Tady jsou mnohem větší počty, možná protože máme chapadlový útoky, ale co vím ze sledování hentai je to, že chapadel není nikdy dost. Poslední, co si ukážeme, je... No tak jo... Agresivní mod Spideyho. Ano, přece jenom na to došlo. Na krátkou chvíli si zvýšíme damage bez jakýhokoliv háčků. Můžeme ho použít kdykoliv, za předpokladu, že máme plný metr, a to včetně bossů. A že je o něm řeč, tak tady máme nečekaný druhej. Elektro je trochu větší, dle všeho tablet amplifikuje dané schopnosti padouchů. Proč si ho na konci Spidermani sakra nenechají? Protože s velkou silou jde ruku v ruce i velká zodpovědnost. Podle mě největší záporák všech Spidermanů je Strejda Ben, protože mu nakecal tyhle ty ezoterický sračky Paprika, starej, mrtvej. Kdyby mu tohleto neřekl, tak by byl Spider-Man v pohodě. Neměl by téměř každý komiksový línii, časový línii, neměl pořád jenom problémy, měl by i dobrý život, chudák Peter Parketa. Nebudeme to prodlužovat víc, než musíme. Další segment, záchrana dalších civilistů, kde je ještě potom musíme chránit. Hrůza, běs, páč Spidey nemá plošný útoky. Nebo bych je možná měl, kdybych na ně měl esenci pro nákup. Jeden z neduhů, o kterým jsem mluvil. A finální boss fight, u kterého si můžete všimnout ve spodu, že nebojujeme s Elektrem, ale s Danem, co mám předkus. Promiň, Dane. Mluvím o přehradě. Tu musíme zničit, páč voda zkratuje Elektra. Ano, on to je takovej výhřez, že i s touhle slabinou si to s náma chce rozdat. A to my přesně chceme, nebo spíš, aby po nás máchal rukama a ničil přehradu, která bude jeho konečným hrobem. A jestli se nepletu, tak tohle je jediný boss fight, kdy jde čistě o platformovou akci. Souboj končí tím, že Elektra přinutíme si dát nedobrovolnou sprchu. Je dost možný, že populární streamer Asmon's God se nechal inspirovat pro svůj hodně čistý lifestyle právě tady. Ale to dáme stranou. Mám špatný zprávy. Pane Cyrexi, vy jste se nechal dobrovolně pokousat od radioaktivního pavouka? Jo, chtěl jsem super schopnosti. No, máte super rakovinu, neléčitelnou nečekaně. 2 týdny, max. To nebyl dobrý nápad, co? Ještě horší zprávy. Krom toho, že i Mysterio má další kusy tabletu a je silnější, tak další epizody jsou až na pár drobností identický. Jestli jste doufali, že pořád bude něco nového a úchvatného, tak vás zklamu. Proto nasadíme rychlejší tempo a ukážeme si jen to, co opravdu stojí za zmínku. Kapitola se Sandmanem. Máme nový oblek Amazing Bagman, který je snad v každé Spider-Man hře a tenhle level je příšerný. Žádný houpání, jen dostříknutí pavučenou nahrou určená místa, které kolikrát ani nefungovalo. Strašně stupidní svetr, co si Sandman prostě nemůže odpustit nosit, takže další zločin proti lidskosti a to naprosto nejhorší. Protivníci, co se dají porazit jen když je smočíme vodou. Doslova každýho v celé kapitole. Kdyby se aspoň hrálo Miss Mokrý tričko, tak neřeknu, ale náhodný tvary písku mě moc nezrušujou. A možná by hradky s vodou fungovaly, kdyby ovládání reagoval tak, jak má a vlastně i nepřátelé. Není vtipný taky to, že první kapitola Amazing verze byla v džungli a další je v písečných dolech, prostě tenhle Spidey nebude ve městě. Segment, kde nás loví Sandman a la Imhotep z Mumie není špatný, ale byl by lepší, kdyby houpání za něco stálo. A nakonec boss fight, kde zase musíme házet další sudy s vodou, aby jsme dali Flintu Markovi do písečné tváře. Všeho všudy je podle mě tahle kapitola druhá nejhorší ze hry. Pokračujeme. Noir versus... A ten je dost podobný Nosferatu. Ten je stejně jako Hammerhead postava z filmu začátku minulého století. Moc pěkný reference a další padouch z bingo karty. Tak strašně rád bych vám ukázal kostým Noira, má totiž vypadat jako klasický Spider-Man, jenže jak vidíte, hra má jinačí mínění. A kapitola je v podstatě identická s tou první, ale naštěstí je tu až moc krátkej 2D segment, co mi hodil nostalgii na PS1 Spider-Mana do ksichtu.
To byla, panečku, sakra dobrá hra na svou dobu. Já blbec jsem se snažil splnit výzvu, zvládnout segment za určitý čas a nevypadá to moc dobře, ale věřte mi, no nebo radši ne, já fakt moc lžu, ale tohle je fakt dobrá část hry, jen moc krátká. Boss fight, nic moc, v podstatě jen čekáme, než si Vulture napochoduje před světlo, co na něj použijem, a to je až žalostně neepický. No hele, trocha světla. Kostým podle mě je moc pěkný, zapadá dobře do éry a taky mám slabost pro kožený úplý oblečky, vzpomínky na noční Berlín. Dost silně pochybuju, že kdokoliv z vás si ještě může vůbec myslet, že já jsem normální, ale prostě já miluju mrtkový klouzačky. Nic moc dech beroucího už nečeká, jako dech nám vezme z plic hořící barák, ale ne kvůli ohni, ale kvůli orientaci. Oheň zakrývá kam jít jak v normálním režimu, tak i ve Spider režimu. Naříkající civilové taky fakt moc nepomáhají, bejt tam já, no řekněme, že by byl New York o pár lidí menší. Nakonec samozřejmě boss fight a tady se ukázalo, že hra občas ignoruje náš ovladač a Vulture si ukousl trochu Spidermana. A navíc se zasekla hra. Jo, prokletí PS3. Nejenže jedeme na 30 snímků za vteřinu, ale tahle ta verze hry je sakra nestabilní. Stejně jako ti důchodci tenkrát, když jsem ještě pracoval na LDN, tam byla, to bylo jako nějaký rodinný shledání všech důchodců od den otevřených dveří, to je jedno. Byl tam punč, já jsem ho řízl Viagrou, protože to jsme měli v lékárnice, no. A den na to, ty vole, to bylo zlomených krčků. Zbytek souboje je jiný jen tím, že se Vulture dokáže teleportovat. Páni, jak originální. A čekal bych trochu agrese od Noira, páč v komiksech mu právě Vulture zabil a snědl strejdu Bena, ale ne, to by si přece Spider nemohl dovolit ve hře od 16 let, ty vole. Co v roce 2099, proti komu jdeme? Hustý, konečně opravdu je škorpion a nejen maník v obleku. Když je řeč o obleku, tak kostým mi připadá spíš jako pyžamo než superhrdinský oblek. Novej Polda se štítem a jestli hrajete hry trochu víc, tak moc dobře víte, jaký peklo jsou. Novinka levelu je... Otevíráme si dveře vejcema? A padáme styl Dead Space skrz sutiny. To je opět dobrá část, ale opět ultra krátká. Boss souboj taky není ničím výjimečný. Bojujeme na dvou plochách a vracíme Škorpionovi jeho vejce zpátky. Tohle je opravdu jeden z levelů všech dob a je to asi taky ten, na který si nikdo nespomene. Ultimátní Spider-Man jde bojovat proti favoritovi fanoušků. Je to žoldák z pusou, je to degenerovaný regenerát, je to Ježíš Marvelu, je to... Tohle je jedna z nejsilnějších kapitol, pač máme zničit Deadpoolovy kamery a máme volnou ruku napříč levem, jak se s nima vypořádat. Teda volnou ruku v možnostech hry, ale volnost pohybu je tady na maximum. Deadpool je ve svém živlu, komentuje skoro všechno. Od našich pohybů, sem tam nějaká věta o předchozích bossech a jeho klasika zničení čtvrté zdi, kdy zmíní, že některý hráči nedohrajou level, dokud neseberou každý žeton. A to řekne nečekaně při sebrání žetonu. Víte, kdo ho daboval? Legendární Nolan North, samozřejmě Nathan Drake z Uncharted, Desmond Miles z Assassin's Creed a jako on sám v Saints Row 4. A asi se Activisionu jeho verze pana mrtvýho bazénu fakt líbila, páč ho dabuje i v jeho samostatné hře. Ta měla úplně stejný osud jako Shattered Dimensions a vlastně všechny hry tohoto typu od Activisionu, ale o tom až na konci. Celá kapitola se vysílá živě a mě dost pobavilo, když se schylovalo na souboj s Hromotlukem. Nastal čas na reklamu a týbek prostě odešel. Špatná nebyla ani část, kdy se musíme rychle dostat přes plošiny a zároveň se vyhýbat vlnám. A tak by to mělo být, víc problémů najednou. A část končí, když přeskakujeme přes tanker. To už je třešnička na dortu. Končíme soubojem ne proti jednomu, ne proti dvou, ale proti 3 Deadpoolům. Moc pěkný, když vezmeme v potaz hlasy v hlavě. Ty moje mi akorát říkají, ať ve 2 ráno napíšu kolegyni z práce něco, co bych si neřekl ani do zrcadla. Každá verze má svou zbraň, alias samopaly, katany a
Granáty? No jo, vlastně, proč ne? A my si můžeme vybrat, jak ho porazit. Nic extra těžkýho, ale samopaly ty jdou dolů jako první. Ještě zmíním, že v mezičase nám posílá bomby a jedna vlna je ve tvaru srdíčka. Komisi se Spidem a Poolem dost často bíjejí ve stylu gay bro, romance a já bych to snad ani jinak ani nechtěl. Tohle je pravděpodobně bezkonkurenčně, aspoň pro mě, nejlepší kapitola celé hry. Myslím si, že když by všechny nebo většina kapitol měla stejnou volnost pohybu, jako je tady, tak by ta hra měla mnohem větší ohlas. A pravděpodobně by byla mnohem dražší. Příběhově nějakou Mysterio zjistil, kde je Madame Pavučina a unese jí. Jako výkupný chce nečekaně zbytek tabletu a můžete mi prosím vás někdo vysvětlit, jak to, že si ho nevšila Madame, já vidím vše až na týpka s akváriem místo hlavy a Spidermanem s pavoučím instinktem, proč si sakra vybrali zrovna Mysteria? No nic, poslední třetina hry. Nudnej Spiderman je na řadě a protivníkem je... Jsem Juggernaut, mracha! A samozřejmě ještě tam je Silver Sable, co má vlasy jako jeden celek. No. S Jugem se vypořádáme stylem Toreador a je mi strašně divný, proč si vybrali zrovna jeho. Není to spíš padouch X-menů? Mnohem víc by zapadal do Spideyho repertoáru Rhino, ne? Inou možná tady dokonce měl být, pač Goblina ještě potkáme a Rhina jako jedinýho ne. To se mohli spíš dát Shockera než Juggernauta. A i když se může zdát level jako město, tak se nenechte zmílit. Jde o jeden velký stavební komplex, kde po nás Jack hází různé hrampádí, po kterým přeskakujeme, to není špatný nápad, a bojujeme se žoldákama Silver Sable, to je špatný nápad, jsou totiž až moc namixovaný a těch otravných jednotek je až moc. Kostým je asi zatím nejlepší, co tenhle Spidey má. A ten je z tajné války, jenže tajná válka nás čeká v budoucnu jako film a dost pochybuju, že Tomáše Holandského v něm někdy uvidíme. A jelikož jdeme do posledních kapitol všech Spider-Manů, tak si je můžeme rovnou i zhodnotit. No a popravdě zrovna Amazing Spider-Man neboli originál má ty nejnudnější části hry. Sám nemá nic, co by ho odlišovalo. No teda, no vlastně ho odlišuje to, že ho nic neodlišuje. A nejlepší by bylo, kdyby se úplně vyprdli na tuhle verzi a dali nám třeba Bena Rileyho. Když je o něm řeč, tak poslední kostým, co otevřeme až po splnění úplně všech výzev, je právě kostým šarlatovýho pavouka. Tak jo, žaludí, a teďka schválně, slovo bude na vaší straně. Dejte mi vědět, jaký je váš top kostým pro Spidermana. Za mě bude naprosto 100% ten kostým, co si Miloš Morálka na konci Spidermana 2 vytvořil. Jo, ne, to je samozřejmě, dělám si prdel, tohle, to je strašný. A smutný. Ne, popravdě můj favorit vždycky byl Scarlet Spider, Future Foundation a pokud mi trošičku jako povolíte podvádění, tak Spider Carnage z animáků. Ale jestli mi někdo do komentářů napíše, že to bude 100% pro něj ten Spider-Man v trenk... Ne! Jestli vás někdy zajímalo, jak Jack vypadá pod helmou, tak tady ho máte. Ty vole, není to Shrek v lidské podobě? A proč má vyplý animace na ksichtě? Tak dáme mu párkrát kolo mlýnský, to je pěkný easter na mýho brášku, ahoj bráško, a je hotovo. Finální kapitola Spider-Noira a utká se s... No a bingo, karta je hotová, promiň Rhino, možná jindy. Tohle je Žaludi a žaludice podle mě ten nejhorší level hry. A to jen a protože ohňostroj osvětluje v podstatě celou mapu každých 20 vteřin a to, jak si ve stealth režimu nechceme. A nejen na začátku, je to pokaždý, když si máme hrát na ninju. A nemůžu ani popsat slovy, jak moc otravný to bylo. No dobře, já to zkusím. Je to jako by vám někdo dal řitní elektrický kolík, pustil by Norbita jako film Norbit a každý šok by posunul film o 10 vteřin. Takovýhle utrpení to bylo. Takhle by jsem trpěl. Kostým taky není nic extra. Renesanční Spider-Man? Tyhle, dejte mi radši gotickýho Spideyho nebo aspoň baroko, rokoko, nebo úplně nejlíp art deco Spider-Mana, o čem tu sakra zase mluvím. Jo, o posledním kostýmu. Kostým negativní zóny. A jo, ten zapadá do stealth módu jako moč do dětského bazénu. Tady máme Goblina v plné kráse se šilhavým okem a vlnkama ve vlasech, jako by nosil durák celou noc.
Oko, co sleduje druhou stranu ulice, ještě přijde vhod. Přesně tady, kde musíme najít správný dveře, co otevřít. Nejdřív jsem zkusil naprosto náhodný páč, IQ 3letýho dalmatína, co má jít na obřízku, a dopadlo to nevalně. Správný jsou ty, kde jedno oko kmitá nahoru a dolů. Fakt nevím, jaká je spojitost mezi kmitáním a tupozrakostí, ale ta představa je tuze vtipná. Pak se Spidey nadýchá, pravděpodobně vypadá ze Surstromingu a jde se do nejhoršího souboje celé hry. Nejenže nevidíme kloudně, co se děje, ale kameru máme v podstatě v prdeli a boj není Noirova silná stránka. No a to by bylo pravděpodobně všechno k Noirovi. A sakra práce! Ten měl takový potenciál být to nejlepší na celé hře. Ale není to ono. Stačilo by, aby to bylo ještě trošičku víc dotažený do toho stylu Batman Arkham Knight Origins, Asylum City, nebo aby to bylo víc do hororu, nebo aby to bylo fakt jenom čistě stealth, prostě čistě ninja, čistě potichu, ale takhle, když je to od čeho trochu a špatná kamera, blbý ovládání a sakra práce. Bohužel tady to není ono, kapitáne, ale asi bych se nebál, že bychom Noira ve hrách už nikdy neviděli. Obzvlášť po docela velkém úspěchu Noira s Nickem Cagem. Souboj s Goblinem je na etapy, kdy jedna je čistě mano a mano, pěstní souboj a další pro změnu stealth. A kdyby vás zajímalo, jestli jsou nějaký checkpointy v soubojích, tak ne. Nejsou! Víc tematicky než vystřelením z děla asi zakončit nemůžeme, co? Pořád nechápu, že si to lidi nechali dobrovolně dělat. No, nebojte, už jsme skoro na konci, poslední kapitola roku 2099 a na scénu jde... O 2 chapadla víc, než náš Doc Ock, páč jsme v budoucnosti. A rovnou se začíná silnou stránkou Spideyho 99, pádem, kde se k tomu vyhýbáme chapadlům a nastává chvíle, kdy musíme správně vychytávat zpomalení času pro úhyby a zrychlení pádu, aby nám oheň nespálil sedinku. Silný začátek a po dopadu. Čekají silní nepřátelé, co hodně vydržej a po poražení ještě jako dárek nechávají bombu. Dobrý info, to se bude hodit. Za úkol máme vyřadit 4 generátory a máme volnou ruku, jak budeme postupovat. Není to tak volný jako Deadpool epizoda, ale pořád volnější než zbytek hry. Tady se objevil ten problém s výzvama, co jsem na začátku říkal. Jedna výzva chce, aby jsme porazili 5 nepřátel jedním zesíleným útokem, ale co vám neřekne je, že 5 zásahů je až poslední upgrade tohohle Spideyho. Což není konec světa, ale jestli chcete dohrát hru na 100%, a jakože já samozřejmě, že jo, tak by bylo fajn tam třeba dopsat, jakože je upgrade vyžadován nebo něco takového. Ale co musím pochválit je kostým. Ta nostalgie na Spider-Války z animáku je zpátky a vypadá sakra dobře. Rozhodně sex appeal tu nechybí. Hej, sakra! Black Cat má docela dost úzký obleček, kde vidět úplně všechno. Dost sexistický, mě trošku respektu a mlč radši, jo? A Spider-Man má docela velký dortík. Jeho poslední kostým je z občanské války, jako z komiksové občanské války. Vypadá pěkně, ale na železného pavouka nemá. Co víc tu najdeme? Třeba to, že Alchemax ukradl logo Avengerům, což samozřejmě Spidey okomentuje. Nebo to, že útěk před výbuchem mi přikazil 5 cm podstavec. Ano, má 5 cm, poznám od oka, protože, no to je jedno, ale Spidey mu stačilo zvednout nohu. Bože. No a nakonec souboj s chobotničkou. I když nebojujeme tak jako s ní, spíš se uhýváme laserům, čekáme, kdy odkryje štít, aby v animaci Spidey rozmrdal na hovna a porážíme ty stejný poskoky, co z nich padá bomba, kterou vrháme po doktorce. Tohle je asi nejzáživnější boss fight hry. Hodně se toho děje a musíme si dávat bacha skoro non-stop co kde, jak se namine. Nejvíc mě ale zaráží, že po porážce doktorku Spider-Man chytá, aby si nedala do hlavy. Jakože trojitej otřes mozku od jeho pěstí je v pořádku, ale bacha na ten pád, to nemůžeme dopustit. Logika a la Batman, ty vole, to je bezchybný. Nože dobrá, 2099 se nedá v podstatě nic vytknout. Doslova všechno tam šlape tak, jak má. Ale, podle mě
je tady strašně málo těch padacích sekcí. Těch by tady mohlo být mnohem víc, protože to je to nejzábavnější vlastně na tomhle Spider-Manovi. A taky podle mě by tomuhle Spideymu nejvíc slušel otevřený svět, nebo aspoň jedna velká mega kapitola. Padat z drakodrapu Nueva Yorku, ty vole, z nějakýho padat z nějakýho mega mrakodrapu, ty vole, to by mohlo být parádní. A vlastně postava se studiu asi taky zamlouvala, páč je to jedna ze dvou postav pokračování Age of Time. Ten druhý je samozřejmě standardní Amazing Spider-Man, ale podle mě by ten kontrast s Noirem by mohl být ty vole. Noir z 1930 je najednou v roce 2099 a hyper sci-fi moderní Spider-Man je v prvorepublikové době. Ty vole, takových možností. Tak jo, poslední kapitola před završením hry. A jestli byste čekali Venoma, tak bych se vlastně ani nedivil, ale z černomodré jdeme na krvavě červenou. Bude to masakr. Bude to... Konečně taky prozinu trocha lásky pro Carnage. Sice bych byl radši za mýho favorita ze symbiontu Toxina, ale to je kladěz, takže vlastně dobrý. Hned si skritizujeme oblek a vlastně není co, páč je to naprostý luxus. Spider-Man v latexovém oblečku? Můj bien. MJ si raduje asi v něčem ostřejším. Poslední z posledních kostýmů je manga kostým a popravdě já mangu rád. Berserk mi ničí život s každou knížkou, ale tohle není ono, šéfe. Už od začátku Ultimate epizod byl rozdíl od ostatních v počtu nepřátel na jednou, jen pohleďte. Je jich tu tolik, že jsem se dostal na kombo 377. Další otevřený prostory a další kupa nepřátel. Tady se asi studio snažilo, aby šlo o epický finále a aby to vypadalo jako bojiště. Podle mě jim to nevyšlo, ale názory máme stejně jako prdel každý jinačí. Samozřejmě, že když jdeme proti symbiontovi, tak tu musí být i menší mrtky, že jo? No, jsou jiný než doslova jakýkoliv jiný protivník hry? Ne, nejsou. Nelíbí se jim oheň, no to je super, ale kterýmu protivníku se líbil. Co se musí nechat je, že poškozené jednotky Shieldu aktivně bojují proti symbiontům. Aspoň to vypadá, že to není jenom my versus všechno. No, do té doby, než se přiblížíme, pak je to nepřítel mého nepřítele je Spider-Man a s tím do hajzlu. Můžeme najít i Deadpoola s Elektrem v celé, což je dobrý, že jsme je nenechali jen tak odejít. A poslední, co si zvýrazníme, je útěk před padajícím Helicarriem. Fanoušci MCU mi dají za pravdu, že to vypadá epicky. A jde se bojovat s Carnagem. Tady to nechám na pozadí a na souboj s Carnagem, neboli v češtině masakr, si udějte názor sami. Teď tak říkám, že v angličtině je slovo Carnage a masakr, ale oba dva popisují úplně něco jiného, což je zajímavé. Co je podle mě největší chyba ultimátního Spidermana? Není až zas tak moc rozdílný od Amazing Spidermana. A je až moc slabý bez Venom módu. Podle mě by bylo určitě lepší, kdyby tam bylo mnohem víc nepřátel. Spider-Man by byl silnější, aby prostě padal jeden za druhým, aby to bylo fakt jako horda proti Spider-Manovi, ale bylo by to záživnější. A když bychom pustili Venom mod, tak ne, že bychom byli silnější, ale měli bychom plošní útoky, aby padaly po desítkách. A samozřejmě taková, to jak jsem říkal, ta vnitřní bitva s Venomem, to by bylo skvělý. Prostě v podstatě cokoliv, co by ho odlišilo od Amazing Spider-Mana, ale jo, fanoušci chápu, ultimátní Spider-Man je v podstatě reboot Amazing Spider-Mana, je to prostě to stejný, jenom jinačí verze. Takže já už držím hubu a jdeme dohrát hru. Nečekaně Madame Pavučinu zachraňujeme, protože jako čekali jste něco jinačího, ale Mysterio už má plnou sílu tabletů a je na všech 4 Spider-Manech, aby ho porazili napříč dimenzema svojí silnou stránkou. S Noirem se musíme přikrast stínama dostatečně blízko, aby dostal do skla. Ultimátní bojuje s hordama nepřátel a ničí orby, co vytvářejí bossovské útoky do té doby, než mu zase dáme do skla. To sklo má na schvál jako Batman svoje logo na hrudi. Hlavně mu vlastně neubližujeme, jen mu ničíme cosplay. 99 nečekaně padá a la Kratos. Sing we now, sing for the year, sing for the land.
vyhýbá se doslova všemu, než se dostaneme dostatečně blízko a no, však už víte, jak ta písnička zní. Poslední Spider-Man není ničím originální a to mám na mysli jako celkově jako hru a i tady jako v tady tomu boss fightu, takže jen bojujeme s dalšími nepřáteli, než se pára u kamene rozplyne a ten mu hodíme, no bože. Poslední úder, Mysterio vypadá pořád stejně, pač co jsme mu vlastně provedli a hra je hotová. Tohle je jediná chvíle, kdy se Spider-Mani opravdu osobně potkají. Řeknou si pár věcí, nestihnou ani holandský kormidlo a příběh končí. Takže verdikt. Jako malej jsem nesnášel lečo. Protože vypadá to, jako kdyby se někdo vybl na talíř a očekával, že já to sním. Názory se ale mají měnit. Lečo pořád vypadá jako zvratky, ale chutná skvěle. Za to Shattered Dimensions, no řekněme, je to produkt svojí doby. A hrál jsem ho na PS3, což v podstatě by se dalo říct u jakýkoliv hry, která byla vydána na více platform, je ta nejhorší možnost, kterou máte. Nápad je to rozhodně zajímavý a originální, to jo, a je to vlastně i to památný mít 4 Spider-Many na jedné hře. Ale musím uznat, že mám na to lepší vzpomínky, než hra ve skutečnosti je. Ale není tak špatná, aby byla zapomenutá. Je to prostě Spider-Man Shattered Dimensions. Ambiciózní hra to rozhodně, která se snažila být 4 hrami najednou a ve výsledku z toho je jedna ucházející. Což je fakt jako smutný, protože ta kostra stavba té hry tam je, ale chtělo to ještě víc času v troubě. Takže verdikt za mě je, že to stojí za to si to zahrát, za předpokladu, že se ke hře dostanete buď to zdarma, anebo levně. Což mě přivádí na ten kámen úrazu. Ofiko, digitálně se k tomu legálně nedostanete, protože Activision měl licenci jen do roku 2017. A v tu chvíli musel stáhnout všechny hry, kterým ta licence vyprchala z digitálních obchodů. A o některých hrách už jsme si říkali. Takže co teď? No, 2 možnosti. Buď to budete jako já a vypláznete nemalý, opravdu nemalý peníze za fyzickou kopii, nedoporučuju, anebo jak to naznačit, aby jsem z toho neměl problémy. Ale moment. Jar! A to by bylo pro dnešek ode mě asi úplně všechno. A prosím vás, žaludi a žaludice, do budoucna nečekejte žádný video na Edge of Time. Utrpení už bylo dost. Ale jestli chcete vědět, na co se můžete do budoucna těšit, řekněme, že se bude řezat motorovou pilou, bude tam krátká sukně a budou tam zombie. Víc vám neřeknu. Tak jo, žaludi a žaludice, konec videa. Já doufám, že se vám líbilo. Já vám děkuju za sledování tohohle videa. Já jsem Cyrex a vy hrajte dál. Mbowe, Mbowe, shola be kani